tady takový vlastně čtyři základní principy podnikání, který, když ta organizace nějakým způsobem dodržuje, tak se dá říct, že má zdravý finance. Naopak, ve chvíli, kdy je některý z nich v nepořádku, tak s těma financema není něco v pořádku. Podívám se na ně kousek za kouskem, je to teda vlastně jedna věc, že musím přemýšlet, mám tam vložený nějaký prostředky a musím koukat, jestli se mi apoluje, jestli způsobem zhodnocujou, jestli mám vedle toho taky vyvážený riziko a výnosnost, jestli ta firma je platebně schopná, pak se podíváme, jak tam ubíhají peníze. Pojďte teďka rovnou k tomu prvnímu. Ještě možná, než se podíváme na nějaký vzorečky a takové věci, tak představte si, Tomáš má firmu, já mám firmu. No. Tomáš za rok 2015 vydělal 80 milionů. Úspěšně podnikatel. Já jsem vydělal 80 milionů. Která ta firma je lepší? No, cože? To z těch údajů, co jste nám řekli, nejde poznat. Nejde, no. A nejde, proč? A společí, co ti chybí? Co ti chybí? Chybí mě trend, že jo, za první. Aha. Jak se to vyvíjelo v čase. Že zrovna teď máte stejný, jestli ještě neznamená, že ten nejde opravdu je dolů. Dobře, tak trend stejný, pořád 80, už 5 let dozadu. Ano, velice stabilní podnikání máme, oba. Z jakého obratu? To je zajímavá úvaha. Možná ještě zkuste jako keby dál douvažovat, co je jako... Tak pokud máme závazky, jo... Jo, to tam všechno bude. Čeho? Kolik investoval do firmy, jo. Tohle bude zajímavý, jo. Jo. No. Nebo jako jednou z takového, to, co říká Tonda, jo, z toho, jestli já jsem dělal milion a on 10, ještě nemusí znamenat, že on je lepší, že jo, nakonec, jo. Čili vlastně, když se na to podíváte potom z hlediska těchto principů, tak tam bude asi hodně důležitý, jaká je výnosnost prostředků, které v těch našich firmách jsou. Čili jestli Tomáš vydělal 80 milionů a do té firmy, ale musel vložit třeba 40, a já jsem vydělal 80 milionů a v té firmě mám nalitých 500 milionů, tak to už je hodně velký rozdíl. Kdo je pak lepší teda? No samozřejmě, že já. Jak to? Na druhé straně 80 milionů vydělaných z 500 vloženým a to ještě pořád není špatný. Jo, taky. Ale vlastně, když se na tím zamyslíte z hlediska toho prvního principu, kdy přemýšlím o výnosnosti, tak tam je cílem vydělat co nejvíc a mít tam co nejméně vložených prostředků. Jo, neboli, když se na tím zamyslíte, tak vlastně teda je dobře, když firma má velký majetek. Relativní odpověď, ale s tím, na co narážíte, tak to dobře není, že jo? Tam je ta mentalita vlastního kapitálu a když tam budu mít vlastního kapitálu. Ale možná ještě tu úvahu, ty jsi tam jako říkal, že to tak jednoduché není možná. A co ti tam hraje v hlavě? Tak to je druh podniku, že jo? Který nabízí služby, tak určitě velký majetek být nemusí. Ano. To zbytečně stačí, že když to výrobní podnik, ten svůj zákon zpočí. Jo. No, tak bude, no. Ještě možná k tomu dojdu za chvílinku, ještě proč teda. No, ale vlastně celkově takový ten princip je, že snažíme se mít zisk co největší a naopak teda to, co do toho vkládáme, ten kapitál, tak to se snažíme minimalizovat. Jo. Alespoň do té míry, který majetek bude žádoucí z hlediska tohoto? Jaký byste chtěli mít? Jaký typ majetku bude žádoucí a jaký bude nežádoucí? Co byste ve svým chtěli mít a které naopak jako možná není úplně... Já se ptám moc složitě, ale aby tam ten princip zůstal zachovaný. Cože? No, to závisí, to ještě možná. No, jestli, tak jako řekneme to. Jsem velká firma, mám 500 milionů aktivních majetku. No. A majetku mám auta, stroje, budovy, podnikovou chatu, finanční instrumenty různého druhu,
všechno možný. Co si myslíte, že z toho majetku je takové trochu vachrlaté z toho? A co je na tomto vachrlat? Proč je to vachrlatý? Jo, nebolí, jo, z toho ten zisk se z toho neprodukuje. Jo. Pozor, z finančního hlediska, že můžete mít jiné důvody, proč tam tu chatu mít, jo. Ale vlastně no. Ve chvíli, kdy často ten majetek, který přímo přispívá k tomu, že se zvětšuje zisk, tak ten chceme. Jo. Čili takový majetek, který mě navyšuje zisk a vlastně přispívá k tomu, že ta rentabilita je vyšší, to je v pořádku. Jakmile tam mám nějaký majetek, který s tím ziskem není moc propojený, tak ten tam nechci. Jo. Ten se snažím minimalizovat, toho se tam snažím mít co nejmíň. Takže vlastně ta rentabilita, to je takový vždycky ten poměr, zisk k tomu, co tam mám vloženýho, v čem to bude, v jakých jednotkách. Rentabilita? Procenta. Poměrový ukazatel. V procentech těch rentabilit je velká hromada, ještě se na ně podíváme ve finanční analýze, na některý z nich, jsou to různý pohledy, ale ještě tady je u toho kapitálu, tam je majetek, to je jasný, a úsilí. Co to může znamenat, to úsilí? Prosím? No, ano, nakonec to asi bude goodwill, ale jako to znamená, že to je už jako koncepce, která možná tom dají rozumí úplně, ale teď nevím, jestli ostatní goodwill. Ne. No. Jo, tak by to zkusíme nějak jako kdyby přiblížit, jo. Jako, ale jo, nakonec to bude goodwill asi. Nějaká forma. No. Jo, tak si představte majetek a úsilí, jo. Tak jako, my jsme dva podnikatelé a máme vedle sebe, ale uděláme to, a jinak. Jsme podnikatelé, ale postavili jsme si rodinné domy, jo. Teď abychom to tak jako tam ilustrovali. Postavili jsme si rodinné domy tady ve Třešti, tam na tom kopečku, hezky, na rovnaké ulici, vedle seba. Ty baráky jsou úplně rovnaké, na rovnakom pozemku, s rovnakým materiálem, všechno je rovnaké, viac menej, hej, keď by hotové. Jeden zásadní rozdíl je, že Honza, protože je z Čech, tak postavil si ten barák na klíč. Když si zohnal si stavební firmu a postavil si barák na klíč a stálo kolik? Pět? No, pět a půl. Pět a půl milionů stál ten barák, jo. Ale hezký, stojí tam barák, Honza bydlí, je mu dobře. Já, keďže jsem Slovák a mám rozvetvenou rodinu, která neváha prísť pomôcť, som sa rozhodol, že predsa nebudem tak platiť nejakej firme, notabene českej teda. Safra, ty to rozehráváš teda. Se tady ještě poperem za chvíli. Jo. Ne, je to ten samý barák, jo. Ten samý barák, vypadá rovně. Rovnako teda, jo. Takže přišel strýko, aj z Moravy, na Moravě mám strýka, i ten velmi jako je aktivní je a velmi jako zručný, tady položil dlažbu. Jo, a prostě dva roky jsme teda na to makali své pomoci. Jediné, čo som nakúpil, bol materiál a ten barák ma teda vyšiel na 2,5 milióna. Jo. To je zásadná otázka, jakou majú tí dva baráky hodnotu? Stejnou. Jo. Kdybychom šel, jak to zistím, že majú stejnou hodnotu? Tak, kdybych chtěl prodávat, jo, tak on ho prodá za 5,5, já ho prodám za 5,5. A co je teda ten rozdíl mezi tím 2,5 a 5,5, ty 3 milióny? To je to úsilí. To bude ten goodwill nakonec, že jo? No. Nevím, jestli v tomhle případě to goodwill nutně. Vzhledem na to, jak moje rodina je rozhádaná, tak to bude spíše badwill, ale... ale tohle je jako keby ten... Ta míra toho úsilí, které je vevnitř nehmotného velmi často a velmi často neuvažovaného. Hlav. A já tím třeba vždycky na víkend sedím na terase a k vzoru krajinu, tak Tomáš jede autem stavět baráky svých bratranců. A bude to trvat nejméně 15 let, než se toho zbaví. Jo, protože samozřejmě, když oni přišli sem, tak já musím jíst to k ním, že jo. Ne. No, ale... Čiže ta práce vlastně, tam bude to úsilí. No a teď si ale představte, že máte začínající firmu, startup. Jak to tam vypadá, jo? Ty lidi přijdou, nakoupí si ty svoje 4 počítače, něco dělají. Kolik peněz si vyplácí? Na začátku se
No, si nevyplácí skoro nic, jo. Firma ještě nic neudělala, jo. Jenom spotřebovává. Ty lidi tam makají zadarmo. A pak přijdou první zisky. Jo. A rentabilita by vypadala... Vypadalo by velice hezky. To vypadá, že je 300%, ale ve skutečnosti to není úplně OK. Protože oni tam prostě nechali obrovské množství úsilí. Jo. Což mnoho takhle začínajících podnikatelů nevidí teda. Jo. Pak se začne samozřejmě v momentě, kdy se to prodá ta firma, tak tam se to projeví, že jo, nakonec. Nějak. Protože tam třeba zaplatit tých dalších už. Jo. Tak jo, tak to je rentabilita, jo. Zisk porovnaný s kapitálem, celkovým majetkem a úsilím. To je první princip, jo, neboli, můžu ještě jednou, neboli nechoďte do podnikání, kde rentabilita je menší než nula teda, jo. A zároveň, když budete zkoukat, jestli máte zdravé finance, tak se nezapomeňte podívat na rentabilitu. To, že máte zisk nebo že vyděláváte peníze, ještě vůbec nemusí znamenat, že ta firma je finančně v pořádku.